Takže čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsem tu opět po dlouhé době a chci vám vzít jednu novinku, než se vrhnu na tak na ten, na co se chci vyvěnovat ve videu. A bude to to, že mám druhý kanál na mobilu, je to TV Kacaba, snad už tam bude pár rozhlídnutí, už tam mám dvě videa, to je z kámošky oslavy, vydržte, počkej, já jsem nějak dole. Dobrý, už je to lepší. A tak, takže jestli byste se chtěli podívat, tak se to podívejte TV Kacaba, všechno dohromady, bez háčů, bez čárek. A prostě mám druhý kanál a snad se vám ten druhý kanál bude líbit. Má to o trošku lepší grafiku na mobilu, protože tady to má pixely a tam zase tolik pixelů to nemá. Takže myslím, že na to se chci vědět ve videu, se můžeme vrhnout. Tak a tady mám video. Tady mám produkty, laky na nechty, což já jsem velmi oblíbená, ty laky na nechty. Mám teďka takový fialový, což je od Avonu, gel finish. To gelovej, není to gelovej, ale má to takový ten efekt gelových laků, že je hebky na dotek a prostě se tak jakoby třpetí. Jo, než ostatní třeba laky. Já jsem si říkala, když jsem to viděla jako ostatní ty gel, tak jsem si myslela, hej, tak ten si koupím, protože mamka má taky gelový nechty. A že bych se to teda koupila a prostě, že by mi nalakovala nechty a byly by gelový. Mamka, a pak jsem si přečetla, že to má jenom gelový efekt. Takže není to úplně ten gelový speciální od celé Hanselen, ale tak. Jsem si taky docela spokojená hodně, jako vydrží docela dlouho. Teďka to mám už asi 2 týdny a jako docela fakt super, akorát jsem se musela ještě jednou předstít, protože jsem tam měla jenom jednu vrstvu, ale když tam jsou dvě vrstvy, tak to myslím, že taky drží a já jsem tam včera dala ještě třetí vrstvu, takže já myslím, že to je dobrý. Tady ten produkt. A on finish gel, není to žádný sponsor pořadu, jenom abyste věděli. A další bude od Essence, mám tady 2, 4, 5 laků, jestli jsem teď co nepotřebuji. Tak tady takhle mám 5 gelových, oni jsou taky nějaký gelový. Tady je to bylo napsaný gel, Essence to gel nail polish. Jakoby takové tady je gelovej, tady gelovej, ty tři jsou gelový. Je takový třetící, takový ten povrch, když se dáte prostě takovéhle třeba například, já už jsem ho jednou měla a hezky drží, ale teď ty zpětky nejdou tak dobře setřít, odlakovat, takže trochu nevýhoda, ale jako docela dobrý, udržuje se to, takže docela fakt dobrý. Tak a tady je ten, tady se dáte tady ten Essence to Gel Nail Polish od Essence a dáte si tam tady ten, to je taky stejný, každý se třpití, jo, tak si dáte taky to krásná a s tím mi poradila jedna, nebo u nich na, jo, to je to u toho strápění 1, 2, 3, toto video jsme byli u kamarádů na oslavě a oni jsou do zbytek mě svatbu a tak tam se natáčela a právě teta, která se vdávala, tak měla taky tady ten, takový podobný, nevím jestli přímo od tady ty značky, ale měla takovýhle ty podobný dva laky, jo, to by se říci. A pak tu mám další tři, jo, pak tu mám tady ty, jsou taky dobrý, to je takový ten, ne, je to on, je to takový, jak se mu říká, takový, já teďka nevím ten název, ale prostě není to opět taková fialová, není to ani růžová, je to taková mezi tím, takže pokud víte, tak napište do komentářů, pokud jsem to dobře vysvětlila, tož asi ne. No tak tady ty jsou taky dva dobrý laky, ty taky ráda použiju, to jsem dostala, ten jsem třeba od kámošky, jinak všechny laky si kupuju. A pak ty laky, no po mamce, ona teďka na dřívavé směla ty normální laky, jako je třeba tady ten,
jo, třeba takový ty obyčejný. Teďka používá ty gelový, což chodí k manikurte. A v domě po ní tolik laků. Já se bojím tam víc, ale někdy jsem vyhodila, protože nechci se ani otevřít a ani nebyl nějak extra hezký. Takže jsem je musela buď vyhodit, ne? Mamka mi říká, že se mám uspořádat. A tak jsem se uspořádala. Pak to mám od Essence taky. Pak to má Sparkle, hashtag Sand Effect. Mám takovejhle, jo. Taky pěkný Essence Color and Go. Fakt pěkný, používám ho, to mi koupila kámoška taky, protože jsme si chtěli otevřít jakoby butik, který máme dole prodejnu. Máme pekárnu a pak ještě vlastníme jeden, ale to jsou Vietnamci. Je to náš krám, ale oni jsou pronajmuli, že nám platí nájem. A teď jsme se s kamoškou rozhodli, že budeme tam prodávat jakoby laky, které si koupíme za svoje a tak. Nebo ty, co prostě má mamka a nějak nám to nevyšlo. Nějak jsme se k tomu nedostali vyhrabat a tak, takže to nám nevyšlo. Měli jsme plány na prd, takže nám to opět nevyšlo. Vždycky, když jsem někde já v plánu, tak to vždycky nevyjde. Vždycky, když je někdy nějaký plán, tak to vždycky vyjde, kde nejsem já. Takže se přináším smůlu. To zatím ještě nevím. Ale teď tu kámošku ze srdce nenávidím. Provedla mi něco hroznýho a teďka s tím se spojila nějak už, jako ho nesnesu. Jako mám ho ráda za kámoši, ale nevím, jestli jsme kámoši furt. Za to může ta osoba, která se na to určitě podívá a se směšňuje mě všude. Když tam třeba dělám jenom tohleto, tak ona si co udělá zase nějakou prdel a zase budu pro smích, jako vždycky. Tak a další, nemám, podívám se tady nějak, teďka tady mám lesklý. Tak první mám tady Otavon Magic Effect Diamond Hatter, já nevím, jak se to čte. Jsem říkala, myslím, že nevím, jak se to čte. To jsem se taky objednala s Avonem. A to jsem taky, jo, takže Avon. A voňavky, různý make-up a tak. Takže je docela dobrý. A myslím, že bych některým mu doporučovala. Ty, co třeba hledají nějaký jakoby časopis na parfém a tak, tak to je pro ně. A pak tu mám od Katrice? Nevím. Luxury Luxe Quest. Jsou taky názvy. Takový ten třpitivej, fakt je dobrý, říkala jsem si, že bych si mohla, já mám radši tu růžovou a tak, tak jsem si říkala, že bych mohla udělat změnu a udělala bych si takovejhle, že bych si vzala prostě takovou oranžovou, ale jako na sluníčko je velmi pěkný, takže ten používám jenom v létě, nějak ze začátku prázdnin. Tak a teď přijdou takový taky oblíbený, ale je trošku míň používám. Teď je hodně používám, kromě tady toho nějak nepoužívám. Jinak všechno hodně používám. Tady mám potom Astor Lacquer Deluxe. Je to je ono to? Ne. Tak to je tady ten, taky fialový, já mám ráda fialovou, ale růžovou nějak už nenosím. Mám růžový pokojíček, což se můžete všimnout na zdech. Je to zelená za mnou. Au. Má oči. Já vím, že jsem strašně na. Něco jsem chtěla udělat. Jo. Prostě takovýhle. Mám Astor, ten méně používám, ale taky ho mám tam prostě navystavěný, vždy co nejvíc používat, je tam mám vystavěný. Akorát po teď jsem se musela dojít. Teď se mi tam nějak nevešel na tu poličku, takže. Pak to mám od Maybelline New York. Takový jako korál, to není takový pomerančový, takový krásný, mamka ho má na nohou, ale ne tady ten zrovna, má ten gelový efekt, takže má jenom gelový, takže má takovýhle,
Jo, jenom takovejhle. Obyčejné, já jako nemusím nějaké extra, ale mám radši laky, kde si prostě můžu vybrat, že třeba na jedné ruce budu mít dva laky, na druhé ruce třeba tři laky. To jsem měla minule, jsem měla tady ten, myslím, že a ještě nějaký, myslím, že tady ty tři jsem měla. Měla jsem takhle jsem to měla prostě po celý ruce, takovýhle a po nechtech. A fakt to by vypadalo docela dobře, já nemám ráda prostě tak jednoduchý, ale když to ten gelový, jak jsem si chtěla zkusit, tak vypadají samostatný ty gelový a čekala jsem, že bude nějaký zklamání, ale fakt dobrý. Jako takový od Avonu, od Essence je fakt dobrý a není to sponzor pořadu, kdyby mi zase kámoška chtěla vysmívat, že tam neříkám sponzor pořadu. Jenom tak pro info. Jo? A pak tu mám Gabriela Salvete Stars Enamel. Takové to modré a jsou tam třpitky. Jestli se zvýšíme to strepně na 2-3, to byla svatba, tak jsem to tam ho myslím, že měla. Jo, měla jsem ho k modrým šatům, ale pak zapršilo to, že jsem musela vzít čistý věci. Jo, no, než jsem musela mít mikinu a pak jsem si došla pro tablet. No, došla s mapkou. Došla jsem si to, že jsem čekala, že uvidíme nějaký tykanc a tak. Naštěstí se nestalo. Já jsem plakala, že uvidím nějaký kance, že bude nás pro nás sledovat cestou domů. Naštěstí i mamka se bála, jenže táta nějak jako nechtěl s náma jet, protože si chtěl muset tady pro věci. Je to velmi složité. Hodně složité. Což ani já takovýhle věci nechápu.